Tak dobrý večer. Dobrý večer, vážení přátelé. Doma u obrazovek, u displejů, u televizí, nevím, přes co všechno sledujete novinky ve Skyway a naše webináře. Já bych poprosil, když byste byli tak moc hodný a dali mě zpětnou vazbu, jestli mě vidíte a slyšíte, protože ještě jsem si pořád tak nějak nezažil ten nový systém. Dopředu se omlouvám, ale v podstatě ono je to stejné i v tom starém systému. Vždycky jsem to potřeboval vědět, jestli mluvím a vy mě slyšíte, anebo jestli mluvím jen tak jakože do vzduchu. Takže prosím do chatu. Ahoj z Brna, výborně, Ivonka, Peťo, zdravíčko. Tak ještě mě tam napište, anebo dejte nějaký palce nebo něco, že jestli mě slyšíte a vidíte. A zároveň, jestli vidíte prezentaci. Takže prosím, dobrý večer, ano. OK, výborně, takže asi to znamená, že i slyšíte, i vidíte. Jsem moc rád. Jsem moc rád. Vše OK. Výborně, Ivonko. Tak, Peťo, super. Takže, pojďme na to. Já jsem si pro vás připravil dneska takový to, jakože pokračování. Dneska budeme mluvit i lehounce o SVG tokenech. Nicméně, to zásadní, to, co budeme školit, řekněme, já teďka nechci dávat nějaký termíny, prostě my potřebujeme od společnosti a hlavně od pana Vinského propozice k tomu, aby jsme už věděli, jestli budou SVG tokeny se nakupovat například přes kabinety, anebo jestli to bude přes SVG IO a tak dále. Takže takovýhle ty technické detaily potřebujeme vědět, aby jsme vás to neučili prostě nějak duplicitně a potom nebyly nějaký změny. Takže rozhodně se můžete spolehnout na to, že budeme to školit včas a budeme to školit spíš předstihem samozřejmě, než opožděně, nebo školit, neberte to jako školení, berte to jako zábavu, protože všichni na to čekáme, všichni čekáme netrpělivě. A bude to spíš taková odměna za to, řekněme, pro někoho třeba i 5 lety čekání, 3 lety a podobně. Takže budeme se učit nakupovat SVG tokeny, budeme se učit s nimi pracovat a tak dále. Tak, jak jsem avizoval v tom prvním díle toho kryptosvěta nebo vstupu do digitálních systémů. Když jsem u toho, možná bych mohl říct, a pak ještě se k tomu dostanu jednou, možná bych mohl říct, že v podstatě, ale to jsem si myslím, že určitě říkal, že nás čeká vstup na otevřený finanční trh, nebo do, ano, otevře se nám finanční svět, otevře se nám, nebo otevírá se nám, ten proces probíhá už od loňského roku, otevírá se nám dopravní svět, takže nás čekají letos úžasné věci. No a právě ten finanční svět, ten vstup do toho otevřeného prostředí, to znamená obchodování oběma směry, to znamená, že budeme moc prodávat i nakupovat, budeme moc nakupovat celý svět, tak to nás čeká nejpozději prvního, teda pardon, prvního, nejpozději v půlce roku tohodle našeho letošního roku 2021. Nejpozději, ale jak víte, už jsem několikrát avizoval, že pan Vinický tu lhůtu chce zkrátit a chceme vstoupit do otevřeného finančního světa, nebo otevřít ten finanční svět pro Skyway už dříve, nebo pan Vinický to chce dříve. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet, jestli to bude květen, červen, uvidíme, uvidíme. Ale v každém případě nás čeká, jak jsem říkal, samozřejmě, že do toho nevstoupíme
nepřipravení a budeme o tom mluvit a budeme si dávat příklady a budeme, nebojte se vůbec toho, budeme prostě to všechno se učit a naučíme se to. A naučíme se to natolik, že to prostě mám takovou představu, že to několikrát zopakujeme a tak dále, budeme to opakovat stále, dokud se to nenaučíme všichni a dokud to nezvládneme všichni a dokud to nebude pro nás jako malá násobilka. Protože víte co, ten vstup do digitálního světa je tady, my nejsme před dveřmi, my jsme za Prahem, ty dveře jsou otevřené, my jsme vstoupili a to nemyslím jenom Skyway, ale myslím celý svět, my se na tom musíme připravit nebo chceme připravit, takže to nebude jenom o Skyway, ale bude to prostě o dalším pokračování našich životů nebo naší budoucnosti. Jo, tak jako se já už si hodně pamatuju, ale tak se pamatuju, že, no, my jsem říkal minule, tak se omlouvám, ale už to dořeknu, já si pamatuju, že chodili peníze poštou, to znamená jako fyzický peníze, že chodili obálky. Doslova paní pošťačka prostě přinesla ty peníze, anebo obálky, když jsem mluvil o obálkách, tak prostě výplaty se dávaly v obálkách. Pošťačka měla prostě v tašce plno peněz, vždycky napočítala podle toho, co přinesla za složenku, tak napočítala peníze. Takže no potom, a potom postupně já to všechno přeskočím, potom postupně jsme se dostali až k platebním kartám a tak dále, tak dále. Takže ta hotovost už je dneska málo vidět a ty peníze nám chodí teď jsem chtěl říct digitální, ale prostředí, ale ono to právě ještě do dneška, do nedávna nebylo digitální prostředí, byl to prostě prostředí, které nám umožňoval internet. Takže hodně věcí se změnilo za posledních pár let, já nevím, několik desítek let se změnilo tolik věcí, že jsme to víceméně, to tempo se tak razantně zvyšuje, že jsme to možná přestali i sledovat, co všechno se změnilo. A bude se to měnit dál a už jenom tím, že vstupujeme do nové éry, a dneska o tom taky budeme mluvit, vstupujeme do nové éry, která přináší další pokrok a další pokrok a další zrychlení. A to je právě ten digitální svět. Já vám teďka pustím na začátek dnešní prezentace nebo dnešního povídání jednu velmi zajímavou písničku, mnozí ji znáte. Budu rád, když tou písničkou naladíme to, o čem chci dneska mluvit. A potom budeme pokračovat. Takže si zpříjemníme asi minutku náš večer hudbou. Tak, takže jste asi zavnímali, o co tady jde. Já mám za sebou spoustu konferencí a spoustu veřejných vystoupení. A hodně jsem, já začnu ještě jinak. Já jsem do Skyway vstoupil
Ten příběh možná mnozí z vás znáte, já jenom ve slušnosti zopakuju, prostě já jsem šel za panem Junickým, jsem zjistil, kdo to pan Junický je, zjistil jsem si to z mnoha zdrojů a věděl jsem, že pan Junický tady chce spoustu věcí změnit na naší planetě, že zatím jde velmi tvrdohlavě, možná to je hloupý výraz, ale prostě velmi, velmi neohroženě zatím jde, a že víceméně nasazuje i svůj vlastní život a všechno své pohodlí, pohodlí své rodiny a ohrožuje i prostě svoji rodinu nebo sám sebe. Prostě i když tu svoji rodinu, to opravdu v fouzovkách, protože jestli jste poslouchali, myslím někde před Vánocema, tuhletu historii pana Junického na jednom z mých webinářů, kde jsem to podobrýval podrobně, tak víte, že on velmi, velmi šalamoucky řeknu, nebo velmi, velmi moudře svou rodinu zachránil. Můžeme se to někdy zopakovat od právě od toho ohrožení. Takže ale dneska s ním nechci zdržovat. Takže to bylo to, co mě do Skyway přivedlo. Prostě já jsem si říkal, za tímhle chlapem prostě já půjdu a postupně jsem prostě svoje aktivity opouštěl, svoje předešlé aktivity, trvalo mi to asi půl roku a pak jsem se pustil do Skyway na plno, takže na 100%. To znamená, že je tady ten jeden motiv, který chci dneska trošku víc zdůraznit, a to jsou ty masy, jak jste slyšeli v té písničce. Jestli masy nebudou dost aktivní, a to je to, teď se vrátím k těm svým přednáškám, protože některým svým přednáškám, kde jsem trošku se dotýkal ekologie a trošku se dotýkal těch motivů, které pana Junického jakoby ženou dopředu nebo prostě vyzývají k tomu, aby svoji práci dokončil přes ty obrovské překážky. Víte, že 7x začínal od nuly ve svých letech. Nebylo mu vždycky 71 jako letos samozřejmě, ale i v 65 a tak dále, prostě začínal znova a nevím, jestli řekněme, pokud by neměl takovéhle morální vyšší principální zásady, tak nevím, jestli by to prostě vůbec dokázal. Takže proto já. A teďka chci, a proto jsem taky zmiňoval ty své přednášky, protože jsem se mnohokrát setkal i s tím, s takovým nepochopením a s takovým jakoby i odsouzením, že proč do Skyway pletu ekologii a tak dále. Takže, ale já bych chtěl, aby jsme si všichni uvědomili, tak jako pan Werich, kterého si moc vážím, vážil jsem si ho a myslím si, že i mnozí z vás, tak jako pan Werich, prostě když řekne, jestli masy nebudou dost aktivní, a já stále říkám, že je to v našich rukách, že prostě ten biznis prostě jde opačným směrem. Nemůžeme chtít po biznismenech, po tom, kdo dneska vládne. Kdo dneska vládne, je to biznis. Prostě nemůžeme chtít po tom biznisu, aby prostě svoji výrobu přerušil a zabalil a prostě přestal vyrábět auta a tak dále. Prostě to nejde, takže je to opravdu v našich rukách, přesně tak, jak zpíval pan Werich, a v rukách každého z nás. A my máme obrovský nástroj, a budeme o tom dneska mluvit, k tomu, aby jsme podpořili aktivity pana Junického, aby jsme prostě něco udělali, cokoliv. Víte co, ono už jenom když prostě přijedu někam autem a vypnu motor, nebo prostě někde zastavím na nějakou další dobu, vypnu motor, jo. To všechno prostě bychom měli mít v sobě. A když jdu takhle ulicemi a vidím ta nastartovaná auta, ale nejenom v zimě kvůli teplu vevnitř, ale i v létě vidím otevřené dveře a prostě auta nastartované. Takže, ale to je jenom střípek. Samozřejmě je toho daleko a daleko víc. Prostě každý z nás
může jak svým hlasem, tak svým jednáním, tak svým konáním, ale obrovskou přednost máme v tom, že můžeme podporovat aktivity, které tu planetu můžou změnit. Takže začneme, ještě teďka jednou se zeptám, prosím, jestli vidíte prezentaci a jestli vidíte správně, například písmenka, jestli nejsou zrcadlově, takže já si tam dám teďka chat, že to nějak nehraje. Aha, nic neslyším. Zatím neslyšíme nic. Tak to se omlouvám. Prosím ještě o dvě zpětné vazby. Bericha jsme neslyšeli. Aha. A teďka mi ještě prosím napište, jestli vidíte teďka v tuhle chvíli prezentaci na velké obrazovce a jestli mě vidíte v pravém dolním rohu. Jo, výborně, děkuju moc, tak to mi spadkáme ze srdce. Já si napříště, já slibuju, že napříště Vericha pustím. Je to, pokud se chcete pustit sami, tak je to píseň David a Goliáš a je to druhá půlka té písně, kde on zpívá, jestli masy nebudou dost aktivní, stanou se brzy radioaktivní a tak dále a tak dále. Takže moc krásná píseň, moc chytrá slova nebo moudrá slova a já jsem tím chtěl začít, tak se omlouvám, příště si to musím nějak vyzkoušet přes někoho a uvidíme obraz. Obrazky zvuk byl, jo, to je vše. OK, i dole, výborně. Takže prezentace dobrý. Takže pojďme na to, pokud jste si zatím stihli, nestihli, já to tam ještě chvíli nechám obsat na mě telefon a všechny ty spojení, jak to tady vidíte. Vidíte, že se jmenuji Milan Trčka, pro ty, co se dívají třeba poprvé, viděl jsem tam jména, která tak úplně neznám osobně. Takže od září 2016 ve společnosti Skyward Community a tak dále. To všechno si můžete přečíst, obsat, hlavně mobil a tak dále. Spojení na mě, budu moc rád, když mi píšete, voláte. Já se omlouvám, že třeba na některé SMSky odpovídám až třeba druhý, třetí den, ale opravdu je to vždycky v pořadí podle toho, co dělám, co čím se zabývám, na kolik SMS-ek odpovídám, kolik mám telefonu. Nicméně bez toho, abych měl vaši zpětnou vazbu nebo vaše telefony, abych mohl přijímat a povídat si s váma, tak bez toho by to nebylo to ono. Takže prosím, volejte, pište, cokoliv potřebujete, tak já jsem tady pro vás. Takže pojďme na to, já to dám takhle na celou obrazovku. Na celou obrazovku. Vidíte, že změny ve světě, dneska budeme mluvit, ale mimochodem ne dneska, ale já vždycky už od určité doby, ale už to trvá několik let, rozhodně víc než dva roky, prostě nezděluji informace, které nevyšly z úst pana Jimického. Pokud to je nějaká moje úvaha, tak já to vždycky dávám dohromady, tak jako dneska, i dneska budu z dostupných informací. Vždycky se snažím říkat i zdroje, když třeba řeknu, tenhle ten slide je z Bílé knihy, bo tyhle informace jsou z Bílé knihy, tyhle informace jsou od pana Jimického a tak dále. Takže budeme mluvit o tom, co nás čeká, co to je vlastně, co znamená březen 2021. Možná u toho se zastavím, abych na to nezapomněl, protože já jsem to i avizoval do pozvánky na tenhle webinář. Jde o to, že březen, jsem tady udělal takovou poznámku i k tomu, abych nezapomněl, protože to je moc důležité. Březen bude se zapíše do historie tím, že v našem inovačním centru v Šarže
Poprvé nastoupí pasažéři do našeho unikáru. To znamená pasažéři, myslím si, nebo s drtivou pravděpodobností, to bude vládce Šarže, vládce Emirátu Šarže a jeho kolegové nebo ta vládní elita prostě z toho Emirátu a úředníci z ministerstva dopravy, z toho RTA, jak víte. Takže nás čekají velmi významné věci v tomto měsíci, myslím, že to bude v půlce března, pokud se něco nestane. A to něco, když říkám něco, tak to znamená, to jsou vnější vlivy. Jo. To, co pan Junický naplánuje, a pokud tam nejsou vnější vlivy, já nevím, zemětřesení nebo koronavir třeba, může nadělat vlastně paseku, tak jako České republice nadělal teďka ode dneška vlastně. Takže může se stát cokoliv, ale pokud se všechno bude vyvíjet tak, jak se vyvíjí a normálně, tak v půlce tohoto měsíce svezeme první pasažéry v našem unikáru v naší 400-metrové trati. Víte, jak to bude dál, už jsem to říkal několikrát, ale zopakuju velmi rád. Další akce se koná, nebo další zásadní události, k další zásadní události dojde v květnu, kdy bude dobudována 2,5-kilometrová těžká trať. To víte, že ta nosnost na té těžké trati, těžká trať má nosnost 55 tun a bude dobudována i ta vysutá trať s těmi rozestupy mezi podpěrami 288 metrů. Takže to jsou velmi zásadní věci, které letos, ještě když zůstanu u té první trati, kterou jsem jmenoval, tak ta bude se do konce roku zkoušet a řekněme na konci roku by to mělo jít do ostrého provozu, to znamená už certifikovaná se vším všudy a postupně by se to mělo týkat i té další trati, té vysuté trati, která potom má pokračovat, nebo ne má, ale bude pokračovat do města Fujairi, do přístavního města Fujairi. Je to vlastně náš první adresní projekt nebo první komerční projekt v délce 100 kilometrů. Já pak se dostanu ještě k takovému grafu, ale když bych zapomněl, nebo už nebylo tolik času, tak už to řeknu tady. Ta trať má zatím hrubý rozpočet 1 miliardu dolarů. Já se tady napíšu, abych to pak neříkal třeba dvakrát. 1 miliardu amerických dolarů, z toho, já to pak vlastně musím říct, takže zatím zůstane u téhle informace a budu o tom pokračovat dál, až se dostanu k tomu snímku, který tam mám pro vás připravený, nebo k těm informacím. Takže změny, které nastaly v předešlém roce, jsou kolosální. Já jsem jich vyjmenoval velmi málo, ale to hlavní, to kolosální, to co združuje to množství informací, které jsem už zmiňoval v minulých webinářích, nebo které jste slyšeli, nebo viděli i na stránkách a tak dále, tak ty změny jsou o tom, že v loňském roce nastal proces, kdy vstupujeme na dopravní trh. Znovu a pokud, kdy vstupujeme na dopravní trh. Já to pak doplním ještě jednou zásadní informaci, já jsem to vlastně už řekl, my letos vstupujeme na finanční trh, ale ještě se k tomu dostanu. Takže to jsou ty kolosální změny, ale nejsou to jenom změny, jsou to i změny v technologii Skyway, jsou to i změny, kde jsme využili přestávek při tom nejtěžším koronavirem období a pan Junický měnil technologii podle těch zkušebních provozů, prostě, ale to jsem taky popisoval v těch minulých webinářích, k tomu se teďka nebudu vracet, víte, že to byly koleje,
do Struné Kolejnice, na Vysuté trati a tak dále, nechci se teďka opravdu zdržovat. Když by cokoliv jste potřebovali třeba zopakovat, a pokud bude čas, napište mi to do chatu, já se vždycky takhle podívám, jo. Takže a pak se k tomu můžeme vrátit. Nebo mě to případně napište i SMSky, myslím třeba na WhatsAppu a podobně, nebo do mailu, a já si připravím k tomu další webinář prostě třeba za 14 dní, kdy budeme mluvit o dalších věcech a můžu se k některým věcem vrátit, který chcete třeba dovysvětlit nebo podobně. Takže koronavirus je jen jakési znamení, nic víc. Vidíte, anebo víte možná z těch minulých webinářů, nebo prostě víte, nebo třeba i z videí pana Junického, že on koronavirus předpověděl, že předpověděl tu pandemii. Ale nicméně o čem jsem mluvil, ten můj motiv, proč já jsem vstoupil do Skyway a proč já jsem začal dělat Skyway profesionálně, to znamená na 100%, bylo i to, že pan Junický bydlel, jeho rodiště zasáhl mrak z Černobylu a v podstatě to tam jakoby srovnal ze zemi. Já si myslím, že oni tam tu oblast, a tu obrovskou oblast, nejenom to jeho rodiště, museli během několika hodin, ale několika málo hodin evakuovat, že takovýmhle tempem prostě oni opouštěli svoje bydliště, svoji rodnou zemi. A jak vidíte tu poslední větu, tuto zemi kolem Černobylu nebudeme moci používat tisíce let. Takže to je ten motiv, který byl v té písničce. Prosím, puste si ji, a já ji opravdu se budu snažit pustit i příště a už tu techniku upravím natolik, abyste ji slyšeli. Jde o to, že prostě je to nejenom, jsou to nejenom atomové elektrárny, ale těch příkladů můžeme uvést spoustu. Jsou to i tepelné elektrárny, jsou to automobily, jak vidíte, ale teď už nebudu dál jmenovat, protože toho je asfalt nebo cokoliv dalšího. Možná si puste, já už jsem to taky jednou zmiňoval, ten dokumentální film od pana Antemborouga. To je prostě úžasné dívání, samozřejmě ne moc příjemné, ale velmi poučné a velmi, velmi zajímavé. Velmi dobře to je natočené. Pan Antemborough byl britská královna, mu dala šlechtický titul za jeho celoživotní dílo. On přednášel, nebo má množství přednášek za sebou na OSN. A tak dále. Takže opravdu to stojí za to se na to podívat. Nicméně, chtěl jsem mluvit o tom, jakým způsobem se tohodle můžeme vyvarovat, toho, že spálíme více než 2 miliardy tun paliva a v atmosféře spálíme víc než 10 miliard tun kyslíku. Pan Antemborough právě mluví o tom, jak ubývají lesy, je to tam zdokumentované, takže to, co nám vyrábí kyslík, tak prostě ubývá a zbytek spalujeme a ještě do toho pouštíme spálené palivo a to je všechno o tom, že prostě je to prostě naše práce. Je to, já vím, že teďka jsem jakoby necitlivý, ale prostě já to beru, tu vinu beru i na sebe, prostě je to naše práce, my jsme to zavinili i tím, že prostě se toho účastníme, že ty produkty kupujeme, že prostě dáváme vydělat tomu biznesu, ať už mluvím o čemkoliv, že prostě to podporujeme našimi penězi, naší prací. Takže prostě ty věci používáme a tak dále.
Ono to je samozřejmě složitější. Já teď se znovu omlouvám, neberte to jako útok na sebe, nebo i já nechci útočit ani sám na sebe. Prostě je to tak, že ta civilizace prostě nějakým směrem šla, nějakým směrem jde. My jsme si ještě před, já nevím, třeba já osobně před 30, 40 lety neuvědomovali to, co zpíval třeba už v té době Werich. Tak nějak jsme to nepociťovali úplně přímo, ale dneska máme tady pandemii celosvětovou, která se zhoršuje, která prostě nám tady něco říká. Je to, jak říká pan Vinický, je to informace, na kterou bychom měli, nebo na kterou ne bychom měli, na kterou musíme nějakým způsobem reagovat. A já nevím, jestli mám opakovat to, co tam bylo napsané, já předpokládám, že jste to přečetli. Jde prostě nejenom o zájmy zemí, zájmy civilizace, ale jde o zájmy celého lidstva. A možná i ta informace, kterou jsem tady podtrhl, víte, že lidstvo je... Není tou nejdůležitější součástí přírody nebo planety. Prostě není. Já už jsem to taky v nějakém videu o tom mluvil, že prostě víte, co se stane s narušitelem? Ta příroda tady vždycky bude. Prostě příroda to přežije. Ale nepřežije to ten narušitel. Takže pojďme si opravdu my všichni, znovu opakuju říct, musíme něco změnit. A já o tom tady ovšem mluvím proto, nejenom proto, že každý z nás by měl něco udělat, ale také proto, protože tato informace, kterou jsme dostali přes pandemii, přes tu pandemii koronaviru, přes karanténu a přes to všechno, co se děje, přes to, že v podstatě služby nefungují a velká část výroby nefunguje. Nevím, kam to půjde dál, ale jak víte, zatím se to zhoršuje. Přesto všechno, tak jak je přesvědčen, tak jak o tom mluví, ne přesvědčen, ale pan Vinický to ví, já vím, že to on ví a že prostě on... Tak jak třeba předpověděl, jak jsem už několikrát se o tom zmínil, jak předpověděl třeba ten digitální svět, to znamená kryptoměny a podobně ve své knize v roce 1984, tak on vidí i do budoucna, on vidí, že ty mocní tohoto světa, to znamená ty politické elity, ty business kooperace, prostě musí jednou zavnímat, pokud tam bude dostatečný tlak ze spoda od nás, tak prostě oni zavnímají a ten koronavir vlastně urychlí, nebo teď už urychluje, už to cítíme, už to pocitujeme všichni, že urychluje vstup na dopravní trh a urychluje naši technologii, urychluje to, na co my čekáme. Na co my čekáme už někteří 5 let. Takže skrze to přijde pochopení i ze strany mocných tohoto světa a oni uvidí, co je potřeba udělat. Teďka tady zopakuju a budu to opakovat stále něco, co už jsem několikrát říkal a co pan Vinický několikrát říkal, že naše doprava nemá analog. Že je to jediné řešení v rámci dopravních systémů na planetě, jediné řešení pro naši budoucnost. Vím, že už jsem s tím možná otravnej, ale prostě elektromobilita není řešení a víme to všichni, vědí to i ti mocní. Prostě není to řešení. Zatím je založená víc než 50% na tepelných elektrárnách a víc jak a z velkého procenta na atomových elektrárnách.
Takže nikdo z nás nechce, aby to tady bylo kolem nás samé úložiště atomového odpadu a plus ty rizika s tím spojené a tak dále. Takže prostě není to řešení. Ten asfalt nezmizí, naopak ho bude stále a stále víc, pokud tady zůstane, pokud půjdeme tím směrem elektromobility. Takže omlouvám se, že to stále opakuju, ale ta elektromobilita, prostě já chci, aby jsme si uvědomili, že to není řešení a že jediné řešení, a doslova jediné řešení, tak jak tomu věnoval pan Vinický jedno celé svoje video, jediné řešení je Skyway. Jediné řešení je strunná technologie. No a my tady musíme změnit to, co tady nám škodí. Víte, že některé informace jdou až přes 40%, nebo ke 40%, přes 40% v některých zemích, hlavně v těch vyspělých zemích, prostě přes 40%, takhle to, co nám produkuje kysličník uhličitý, tak víc než 40% produkuje doprava. Jo, hlavně ta automobilová doprava. Takže pokud se tohle zbavíme, tak a můžeme se toho zbavit velmi rychle. Víte, že naše technologie se staví velmi rychle, že tam jsou velmi nízké investiční náklady a tak dále. Dneska tady nebudu opakovat výhody, ale můžeme to stihnout do 10 let. Teďka jsem si vzpomněl na to, že tady máme materiály, nebo můžete si vygooglovat materiály, které začínají, nebo které mají nadpis druhé naléhavé varování lidstvu podepsalo 15 000 vědců. Přestaňte si ničit planetu. Druhé naléhavé varování lidstvu podepsalo 15 000 vědců. Zkuste si to vygooglovat. Další zpráva. Máme 12 let na záchranu světa, pak už bude pozdě, varuje OSN. Takže to jsou informace o tom, že právě o tom, že máme 12 let, mimochodem tahle zpráva už je více rok stará, takže ne 12 let, ale něco malinko přes 10 let máme na to, aby jsme aplikovali nebo implementovali technologii Skyway do naší dopravy na planetě a aby jsme tady utlumili to, co tu planetu ničí. Já jsem si sem dal schválně takovou vložku o tom, protože stále se množí, víte co, my teďka zaznamenáváme obrovské úspěchy. Aspoň pro mě to je velmi, velmi velmi jakoby naplňující období, na které jsme čekali opravdu přes 4 roky, to znamená ten vstup na dopravní trh a vstup na finanční trh. Máme, teda znovu opakuju, obrovské úspěchy zaznamenáváme, ale hodně se mi ptají lidi, no tak dobře, tak tohle všechno už, ty rizika jsou za náma, ale co když to naší technologii někdo okopíruje? Takže já jsem si tady na tohle téma dal dvě informace, dva slajdy. Tady vidíte tu potrženou větu, konkurenti kopírují to, co vidí, ale my vidíme dál a víme více a děláme více a proto lze říct, že jsme v Skyway přestihli, nebo že Skyway předstihla všechny a navždy. To znamená, já bych tady chtěl ještě říct takový ty tři hlavní důvody, proč nás nemůže dneska nikdo dohodnit. Takže ta jedna informace, že prostě nemáme analog, nemáme konkurenci a pokud by někdo začal teďka, tak nás prostě nedohoní. Máme tady tři důvody k tomu. Ten první důvod je patentování, takže pan Junický, jedno z jeho vyšších vzdělání je právě patentové právo. Takže něco o tom ví, teď se o tom nebudu rozšiřovat, to jsem taky už prezentoval v některém webináři, když jsem mluvil o jeho historii a právě v souvislosti s financováním. Takže to patentování je jedna věc. Druhou složkou je know-how, to vlastní know-how, které je v hlavě pana Junického, kterou on přenesl díky tomu třetímu důvodu inženýrské škole pana Junického
které přenesl na dalších 1000 inženýrů, kteří s ním spolupracují. Víte, že tou školou prošlo 1400 inženýrů, a z čehož teda tisíc zůstal, nebo z čehož on vybral ty nejlepší, a tisících má dneska kolem sebe. Není to vůbec prostě nic jednoduchého. Víte, že on je všestranný vědec, všestranný businessman, ale i z tohohle pohledu je prostě neopakovatelný. To znamená, založil inženýrskou školu, pokračuje v tom v Emirátu Šarže, kde buduje katedru ve spolupráci s americkou univerzitou, která sousedí s naším pozemkem v Šarže, a kde bude vychovávat další inženýry, a prostě i tomuhle věnuje velmi, velmi velkou pozornost a velmi velkou energii. A to je další věc, která prostě mě na něm fascinuje, protože když slyšíte jeho vyjádření, že kdo nemá svoji školu, nemá budoucnost, kdo prostě není schopný vyučovat to, co své myšlenky, tak nemá budoucnost, tak to je si myslím velmi, velmi prostě zásadní pro nás, pro všechny. Takže patentování know-how. Know-how, to je o tom, já tam dám ještě jednou ten snímek, to je o tom, že my vidíme dál, my máme několikaletý náskok a my nespíme, my nezůstáváme na místě, my prostě, a teďka mluvím konkrétně o panu Vinickém samozřejmě, ale o jeho týmech, takže oni jdou dál a prostě nespí ani vteřinu, myslím v té pracovní době, berte to obrazně samozřejmě, víte, že ani v té době koronavirové, pandemické, že prostě nezůstali jsme stát ani jeden jediný den, a že jsme šli dopředu, a že prostě nás nikdo prostě není schopen dohnat. On tam v několika svých videích má takové vstupy právě o tom, proč my jsme rychlejší než konkurence. Proč my, on to třeba přirovnává k penězům, proč my za velmi malé peníze prostě dokážeme dát světu třeba autonomní systém, takový příklad jsem vybral, který by stál, pokud by to dělala velká korporace, například Siemens, tak by to stálo stokrát víc peněz, ale úměrně k tomu i mnohem víc času by to zabralo, než by to prostě ty velké korporace přivedly na svět. Takže ten náš jakoby podíl na tom časovém zatížení už hovoří i o tom, nebo demonstruje i to, co taky, se omlouvám, stále opakuji, že my jsme to všechno, respektive pan Unický se svým týmem to všechno dokázal za necelých pět let, zatímco za těch pět let prostě nedá automobilka na trh ani nový model automobil, kde je vlastně všechno stejné, téměř nic nového, jo? Mluvím, stěrače, pneumatika a tak dále, motor spalovací, prostě nic nového, stejně jako letadlo Airbus, kde ten poslední model prostě se dral na svět 12 let. A teď myslím, že 10 miliard dolarů to stálo. Takže rozumíte, takže nebo Siemens se svým maglevem, magneticko-elektrickým systémem přes 50 let. Takže znova opakuji, my to prostě umíme rychleji, ale nejenom, ale prostě všechno. Víte, že on dneska říká, že nemáme projekt, nemáme dopravní systém, ale máme dopravní obor. My jsme dali na trh, nebo dali jsme světu nový dopravní obor. To není jenom jeden projekt, ale to je celý nový dopravní obor. Takže a za necelých pět let. Takže k tomuhle jsem se chtěl v
tomuhle jsem se chtěl dopracovat. No a teďka tady mám další téma. Co mi pan Junický tady prostě téměř jakoby překonává všechno, co tady v historii se kdy událo, jak my k tomu přispějeme. Víte, že nikdy nezapomene pan Junický poděkovat investorům, bez kterých by to nešlo. Takže my, konkrétně Česká republika, my se pořád držíme na 5., 6. místě, za což velmi děkuju vám všem, kteří posloucháte, ale i kteří neposloucháte, protože to je prostě něco úžasného. Víte, že přes 200 zemí investuje, nebo investoři z víc než 200 zemí a regionu investují takže do technologie, takže není to jenom na nás, a když my jsme 6, takže máme to velmi dobré jakoby postavení i jméno. I do historie se zapíše Česká republika, prostě jakým způsobem se podílela, ale každý z vás se taky podílel, zapisuje do historie. Takže jde jenom o to, aby jsme jim to řekli. Prostě řekněte to kolem sebe, řekněte to všechno, co slyšíte kolem sebe. Vyprávějte svůj příběh, proč jste do Skyry vstoupili, co vás tam upoutalo, co vás tam zaujalo, proč to děláte. Nestyďte se za to, že teď mě napadlo, možná blbost, dělám to třeba jenom pro peníze. Řekněte to prostě těm lidem, protože tím pomůžete technologii, tím pomůžete celé planetě. Prostě víte, že tam jsou velmi zajímavé peníze, já se k tomu taky dostanu. Takže nebojte se říct svůj motiv. Ono to samozřejmě není nikdy jenom jedno, je to poskládané z víc motivů, takže řekněte to, vyprávějte to. No a potom i buďte u toho, když to ten, komu to řeknete, vypráví dál, a potom ho pozvěte na webinář nebo pozvěte ho na konferenci, pokud se zase nám poštěstí a budeme je mít. Řekněte jim i to, že celá společnost je v digitálním systému, už jsem o tom mluvil posledně. Řekněte jim i to, že naše SVG tokeny jsou na Ethereum, že Ethereum zaznamenalo od počátku své existence 639 násobek, co se týče investic do Ethereum. To znamená, že jsme si jedno Ethereum koupili za 2,83 amerických dolarů a dneska za 1808 amerických dolarů. Řekněte jim to, protože to velmi, velmi jakoby napomůže tomu, aby každý potenciální investor zavnímal. Víte proč? Protože dneska o tom mluví prostě každý. A tady u toho se nechci zdržovat, protože taky jsem na to měl speciální jeden webinář, ale znova opakuju, že každý o tom dneska mluví, jak ty Bitcoin, jak to všechno stoupá, a my máme před sebou, vstupujeme do otevřené nabídky, takže to, co tady vidíte na začátku, já si tohle dám tak, abyste viděli můj kurzor, to, co tady vidíte na začátku, uvidíme my všichni i tady, jo, tady to je ten začátek, to už se odehrává v podstatě dnes, v podstatě tohle, co tady vidíte, ten oválek, tak to je to, co se v letošním roce, potažmo i v loňském roce, začalo, to je to období, které rozhoduje o naší budoucnosti, o budoucnosti našich podílů, o budoucnosti naší technologie a o budoucnosti planety. Jo, to znamená, že, jak jsem říkal, tato červená čára je právě ten public, to je ten vstup do otevřené nabídky a tak dále, tak jak jsem to popisoval v minulém videu. Řekněte to těm potenciálním investorům, protože dneska prostě není riziko. Dneska já si myslím, ale nevím, jestli se to vůbec dá srovnávat, když si koupím nějaký penzijní prostě
penzijní fond si začnu nakupovat, nebo penzijní spoření si začnu spořit takhle, tak si myslím, že to riziko je větší, než investovat do Skyway. Prostě já to vím, je to větší riziko. Tamhle, když se podívám na sousedy do Polska, když tam 50% penzijních fondů znárodnili a tak dále, a tak dále. Prostě je to větší riziko. Takže ještě jednou, investovat dneska do SVG tokenu, potažmo, samozřejmě znovu ještě opakuji, že to jsou spojené nádoby. SVG tokeny a naše podíly jsou prostě spojené nádoby. Tak, jak to tady vidíte, tu mapu, tak, jak vidíte, jak se ta naše technologie vyvíjí, ten první obdélník je Ecotechnopark, ten druhý obdélník je inovační centrum v Šarže, jo? Takže vidíte, že to se buduje. Tohle to je SVVC, to je vysokorychlostní trať v Abu Dhabi, a potom se to dál bude další vývoj technologií, to bude prostě pokračovat nepřetržitě, tak, jak jsme to popisovali v těch předešlých informacích, jak jsem mluvil o tom, jak pan Junický prostě bude vždycky před tou konkurencí, protože se bude to stále vyvíjet. No a nicméně nás zajímá tenhle ten modrý sloupec, to je to ten business, to jsou ty business projekty, a vidíte, že to začalo už 2020. Takže ten proces je nastartovaný a v podstatě ta informace o tom, ty informace taky potom ještě dostanu, je o tom, že zájem roste exponenciálně. No, teďka už se pojďme podívat na to, jak je zajímavé, jak bude zajímavé pro vás, když to prostě řeknete lidem kolem sebe, že tady máme ten systém Active Start, že tady máme akci, která vlastně nám dubluje provize v první linii. To znamená, že v první etapě od 1. do 7. března máme 30% odměnu ze své první linie, pokud investora zaregistrujeme po 1. březnu a pokud on zainvestuje v prvním měsíci, teda pardon, v prvním týdnu, další týden je to 26%, potom 23% a pak 20%. Takže to je akce, která nás čeká, která v podstatě umocňuje ty motivy, proč to říkat dál, proč do toho prostě chci pozvat další investory. Je to podpořeno na našich stránkách. Vidíte, že já dneska ještě se mi nepodařilo aktivovat, jsem měl dneska prostě opravdu, ale mám tam připravenou řadu investorů, potenciálních investorů zatím, ale dnes už investorů tady vám můžu ukázat, že už mi jedna paní poslala občanku, nevím, jestli to můžu ukazovat, aspoň takhle, že chce pomoct s verifikací. Prostě ani u mě se ty aktivity, přestože té práce je prostě obrovské množství teďka, tak ani u mě se ty aktivity, co týče toho, že pozvu další investory, naše technologie nezastavily. Pojďme se podívat dál. Takže to je potřeba si uvědomit, podívejte se na stránky, je to tam krásně popsané, já jsem to, myslím, posílal i do skupin, i do ten popis té akce, tak se s tím nechci zdržovat, já se podívám na čas. No. Pojďme se podívat dál. Řekněte jim těm potenciálním investorům nebo svým kamarádům, svým blízkým, svým sousedům, svým spolupracovníkům, řekněte všem, koho znáte, že tady máme různé balíčky, že tady máme balíček Start, kde můžou investovat $250, že můžou investovat 550 korun měsíčně, že to jde i na splátky. To je prostě opravdu pro každého. Je tady diskont 1:23 násobně se zhodnotí jejich investice. Znamená, že nakoupí za 5 500 nakoupí majetek v nominální hodnotě 132 000 a tak dále. Nechci tady všechno opakovat. Balíček Inotrans
A je takový ten můj oblíbený teďka, když už prostě nemáme tu možnost, jakou jsme měli v minulých měsících, v minulých několika měsících, tak se nám znova vrátil InnoTrans. Je to úžasný balíček, u kterého se dostaneme třeba při investici 10 000 dolarů až na diskont 1:44,7. Já jsem to tady zprůměroval, protože víte, že první investice, první tisícovka je s diskontem 1:33. Potom 2000 dolarů už je v průměru s diskontem 1:35,5 a tak dále. Tak jak to tady vidíte, 5000 dolarů je už s diskontem 42,4. No nicméně za 5000 dolarů, za 115 000 korun nakoupíte majetek společnosti v hodnotě 4, skoro 5 milionů. Takže víte co, je to pořád úžasné, jako nic se neděje, že nám skončí nějaká akce, protože já vás ubezpečuju v tom, že když teďka to prostě jakoby neřeknu sousedovi a řeknu mu to za 2 měsíce, tak už tam bude diskont prostě podstatně nižší. Tím, jak budeme vstupovat, tím, když se vrátím k té křivce, tím, jak bude se strmější a strmější, tak tím bude prostě klesat diskont. To prostě tak je. Tak jako klesá teďka, tak bude klesat čím dál rychleji. Pojďme se podívat ještě. Řekněte i těm investorům, potenciálním investorům, co to vlastně znamená, že je tam čekají dividendy, že prostě tady jsem dal příklad výplaty dividend, to znamená z nominálního majetku, já nevím, v tomhle případě 132 tisíc, můžu mít roční dividendu z toho nominálního majetku, to znamená, jakmile to se bude rovnat tržní hodnotě, tak z toho můžu mít rovný roční dividendu 4 tisíce. No a nebo se pojďme podívat dál, já nevím, při 5000 investici už to je 146 tisíc, při 10 000 za 230 tisíc korun, já mám dividendu, mám 10milionový majetek a dividendu 308 tisíc ročně. Takže to už jsou zajímavé věci. A pokud bych já tu tabulku mám udělanou, pokud bych se podíval s výhledem desetiletým, s desetiletým výhledem, a pokud bych to přirovnal, já tady opakuji, že to je příklad výplaty dividend. A kdybych to přirovnal třeba k tomu, jak rostla posledních 10 let Tesla, tak i takové příklady tady mám, ale dneska jsem se s tím chtěl zdržovat. Takže řekněte to těm lidem. Řekněte i to, že mně se líbí moc tohleto prohlášení Henry Forda, setkat se je začátek, zůstat spolu je vývoj a spolupracovat je úspěch. Řekněte jim i to, že jim to změní život a může jim to změnit život i dál. Takže znova pohled na hodinky, už toho času moc nemáme. Vrátím se k panu Janickému. Nebyl jsem vždy přesný v předpovědích, co týče termínu, protože to jsou ty okolnosti, které prostě přicházejí zevnějšku, jako třeba Litva a podobně, nebo pandemie, která vlastně nakonec urychluje naši technologii, náš vstup na trh. Ale bylo to i to rozhodnutí do Spojených arabských emirátů. To bylo taky zpočátku zdržení a ve finále urychlení. Prostě on se netrefí do termínu, ale vždycky. Ale nikdy jsem se nemýlil ohledně podstaty událostí a všechno, co jsem předpověděl, se stalo skutečností. O něco dříve nebo později. Takže pokud on plánoval vstup na trh, tak je tady. Pokud pan Unický plánoval vstup na teď jsem mluvil o dopravním trhu, pokud pan Unický plánoval vstup na finanční trh, tak ťukáme na dveře, tak jsme přede dveřmi. To jsou ty business projekty. Já tady nebudu jmenovat, protože tomu jsem taky věnoval jeden celý webinář těm novinkám. Chci upozornit jenom na projekty, na komerční projekty ve Vietnamu,
protože tam bohužel se tam teďka, tam je tíživá situace, co týče koronavirové pandemie, možná tíživější než v České republice, nebo určitě tíživější než v České republice, protože se tam nedá lítat. Už třetí speciál, první v září, poslední na konci ledna, byl zrušený, jo, jenom tři speciály, speciální letadla byly naplánované za tu dobu, ale nicméně se nepodařilo tam doletět a podepsat poslední, poslední dokumenty. Nicméně jeden z těch projektů, které tam jsou, už má bankovní příslib z celkového rozpočtu 30 milionů, má bankovní příslib 20 milionů, takže zbytek se dofinancuje potom z těch prostředků investorů a developerů. Takže to je jenom jeden z těch projektů, o kterých jsem chtěl mluvit, ale nebo o kterých jsem mluvil minule, jenom pro připomenutí. Další projekty, o kterých mluvil pan Jinský, jsou v různých fázích připravenosti. Sdělovat podrobnosti o jejich, o nich je zatím předčasné, vzhledem konstatovat, že jich přibývá. Roste i zájem zákazníků a začíná to růst exponenciálně. To je úžasná zpráva a to prostě je to, co jsem chtěl zdůraznit. Prostě pan Jinský se nemýlí, může se mýlit, znovu opakuji, v různých termínech, můžou se ty termíny nějakým způsobem posouvat, ale víte, že třeba Litva nás posunula o 3 roky a pan Jinský minimálně 1 rok dohonil, takže to zpoždění už není tak, už nejsou 3 roky, tak jak nás posunula šarže, to zatím jsem od něho neslyšel, ale i to je vlastně, řekněme, ve finále bude urychlení, a o tom jsem mluvil já několikrát, takže nechci být dneska už dlouhý a přetahovat. Už máme po 20. Takže z toho všeho, co, o čem jsem dneska mluvil, pan Jinský říká, že je si jistý, že mezi životem a smrtí si lidé vyberou určitě život a proto se každým dnem blížíme k této krásné budoucnosti, níž člověk bude existovat v souladu s přírodou ještě dlouhé a dlouhé staletí a tisíciletí. To je to, čím jsem chtěl končit a ta poslední informace je to, co si taky nechci odpustit. Podle mého názoru investovat do Skyway, ale tady jsem to trošku upravil, je to důstojný cíl pro celé lidstvo. Pro pana Jinského je to důstojný cíl. Pro celé lidstvo je to důstojný cíl. To, že jdeme směrem prostě teď se marně vzpomínáme k tomu, jak tomu říkají naši politici nebo evropští politici, to není detoxikace a prostě boji proti uhlíkové stopě, řekněme, tak to je velmi důstojný cíl pro celé lidstvo. Neznám na planetě jiný důstojnější nebo významnější program. Takže s tímhle já jsem do toho šel, s tímhle já chci se slovy pana Jinského chci vyzvat všechny z vás, abyste kolem sebe o tom mluvili, protože takovou výzvu, jakou já jsem přijal, bych si přál, abyste řekněme taky přijali, nebo abyste zažili to, co já zažívám teďka ty 4 roky, ty úžasné 4 roky mého života, kdy jsem se zapojil do Skyway a kdy prostě jsem nadšenej, denně prostě jsem nadšenej z těch novinek, jsem nadšenej z toho, jak to funguje, jak to jde dopředu, jak to jde velmi rychle dopředu. Já vím, že kolikrát slyším a v telefonech musím odpovídat na otázky, tak co, už jsme na burze a tak dále. Proč to tak dlouho trvá a tak dále. To nejsou dobré otázky. Já vím, že to jde velmi a velmi a velmi rychle. Dneska jsem o tom mluvil, o tom stále. Takže děkuju za pozornost.
Děkuji za pozornost. Ještě jednou zopakuju, neznám na planetě jiný důstojnější nebo významnější program. Blahopřeju všem investorům, blahopřeju všem, kteří se na tenhle webinář díváte. Jsem moc rád, že jste tady byli se mnou dneska večer. Jsem moc rád, že jste se mnou a hlavně s panem Junickým v tom našem programu. Jsem moc rád, že se zapisujete každý z vás do dějin přeju krásný večer. Moc krásné další dny, moc úspěšné další dny a těším se, že se uvidíme a uslyšíme příště. Naschledanou.